jsem znám pod mnoha jmény. Propichovák. El Macho Gato. Mléčný šeptal. Jsem kocour v botách. Holy Frijoles. Ty, odpál mě. A vy hrajte dvakrát rychleji. Hej, obře! Hele, chcete něco vidět? Gracias, byli jste skvělí. Vraťte se domů. Dobrou noc. Vy jste ještě tady? Dobře, dobře. Ještě jedno číslo. Říkám tomu, legenda nikdy neumírá. Špatná zpráva. Jste mrtvý. Doktore. Klídek, jsem kocour v botách. Mám 9 životů. A kolikrát už jste vlastně zemřel? Nejsem moc dobrý v matice. Hola, señorito, dáte si gazpáčo? Je uvnitř měkýš? Kočka vždy dopadne na 4. Koukej! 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 A dneska to byl ten obr. Tak kolik jich je? 4? 8, kocoure. Co uděláte s posledním životem? Když máš jen jeden život, tak ať stojí za to. Jeď, perro! Viděs mě, saláte! Zlatovláska a 3 medvědi, bídáci! Ty už máš bejt mrtvej! Vždycky to vyšlo! Když se spojím s tebou, nedaří se! Věř mi! Musíš mu věřit, vidíš ty oči? A vidíš ty moje? A ty klapky roztomilí! Mám tu roli? Dost, ještě si strhneš kýl!